Byly časy, kdy jsme uměli napočítat sotva do pěti a těžko jsme se postavili na zadní, ale už tehdy jsme začínali bravurně řídit naše čtyřkolové miláčky. Tahle klukovská láska nám vydržela až do dospělosti. Dodnes si předáváme svým zákazníkům tím, že pro ně vybíráme ty správné díly. Je to jako výběr z hroznů. Nejdřív naše díly testujeme ve zkušebním centru a dodáváme je, až když jsme si jejich kvalitou skutečně jisti. Kontrolujeme každý kus, který nám projde rukama. Náš důkladný styl balení zajistí, že budou vždycky jako v peřince. Důvěra a podání ruky je pro nás daleko víc, než jakákoliv smlouva. Za ty roky, co jsme na trhu, se nám totiž potvrdilo, že poctivá práce a péče o zákazníky je nakonec to nejdůležitější. Od ACI to prostě sedí. V každém dílu je kus našeho srdce.